Co jdu dneska udělat? Jdu si udělat takový přilepšení okurkám. Furt to sledu, hrozně to používají momentálně naši nepřátelé celé Evropy. A ty už to používají prostě leta, jsem tady, to vypadá jako módní záležitost. Loni jsem to zkoušel, upřímně řečeno, já jsem nějaký rozdíl moc nepozoroval. Ale ta cena, výrobní cena je tak malá, že mi to nevadí a trocha práce, aspoň je to zase nějaká změna. Jo. Není prostě s tím co zkazit, člověk tím může jenom získat. Jo. Já jsem si to překládal, nejsem tak jakoby ocelovej v té ruštině, takže pivovarský jakoby kvasnice, já si myslím, že to je normálně pekárenský droždí, co tady prostě i tak to vypadá. A přizpůsobil jsem si to na ty poměry, jo, ten Rus to tam zalýval do 1000-litrový nádoby a já jsem si to přizpůsobil na 200-litrový sud, jo. A jenom opravdu tohle potřebuješ, takže když si vemeš, že tohle droždí stojí, já nevím, 3 až 5 korun v obchodě a 150 gramů cukru, když kilo cukru stojí kolem 20 korun v dnešní době, takže to máš třeba 3 koruny, 4 koruny, takže dohromady, tak to ti vyjde za 10 korun, jo? Takže přilepšení, a to jedno, co tomu dáš, jako k čemu to dáš, tak kukurkám, jestli dáš ke chytičkám, jo, je to boost. Je to prostě univerzální hnojivo, takový jakoby steroidy, by se dalo říct. Jo. O co teda jde? Podle všeho to obsahuje vitamin A, vitamin B, sacharidy a aminokyseliny. Což je prostě všechno totálně super. Jo. A jak se to dělá? Tak jdeme na výrobu. Jo. Mám tady nějakou nádobu, kde mám zhruba 1 litr vlažný vody, jako když děláš testo. Jo. Nesmí to být vařící, nesmí to být studený. Hodím tam droždí. Říkám, mám tady kostku a půl, jo? Ale my se do toho droždí vysypal ten cukr a oni jsou lepkavý a začali pracovat, no. Takže... No, samozřejmě čerstvý droždí, jo, o tom to je, jo, musí to fungovat. Jo, nemůžeš tam dát nějaký zaschlý čmouďáky. Jo. Rozdrobím. A dám tomu výživu. 150 gramů cukru, jo? Protože droždí, aby se rozmnožilo a aby pracovalo, potřebuje cukr. Hele, mám tam normální vodu, dešťovku, jo? Teď on to promíchám, aby to droždí a cukr. Jo, promíchám to, aby cukr se rozpustil a droždí taky. Ale tohle můžeš dělat prakticky i v bytě, pokud ti nevadí, pokud kdybys to dal do nějakého kýble, který bude uzavíratelný, aby ti tam to droždí nesmrdělo, jo. Ale musí to být v teple, jo, nemůžeš to dát do ledničky. Jo, takže teďkon. A takhle mám rozpuštěný cukr, už ho tam necítím. A nechám pracovat droždí zhruba 2 hodinky, jo. Za 2 hodinky přijdu a ukážu, co dál. Tak jsem znovu u hnojiva z droždí. Ale uběhla hodinka a půl, 2 hodinky a vlastně to droždí s tím cukrem je tady. Jo, teďko nějakým způsobem to droždí začalo pracovat. A já ho sem naliju. Jo. A zase úplně ten samý postup. Teďkon počkám 2 dny. Jo. Protože má pršet, tak to takhle zafoliuju a nechám to 2 dny na sluníčku, jo. Chci říct jednu věc. Ale bacha, neberu si do huby kuřáky, jo. Kouřil jsem 25 let. Takže je to ale o tomhle. Když si vemu, že tady to hnojivo teďkon po 2 dnech, až se zase trošku ty kvasnice rozjedou,
Tak tady to naliju vlastně do 200 litrového sudu, jo? Ten poměr je na to udělaný. Takže tady to hnojivo tě stojí dvě cigarety. 12 korun, 10-12 korun. Jo? Takže vem si to, jak malou část svých financí obětuješ pro to, aby si jedl lepší věci. Jo? A nebo aby si měl krásnější věci, nejde o to jíst, ale třeba aby si měl krásnější muškáty, to možná má muškáty. Jo, to může tak k jedlubnám, to je fakt úplně jedno, jo, tě tím neublížíš vůbec ničemu. Možná borůvky a takovýhle věci by jsem se bál, to nemám zkušenosti s tím, jo. Tam bych to necpal, jo, k těm kyseliny, k těm věcí, co mají rádi kyselou půdu. To jako nemám zkušenosti s tím. A těmhle s tím rozhodně ničemu jinému neuškodíš. A fakt to stojí korunovou položku. A co jsem takhle vydedukoval, tak ten Rusák tam doporučoval, tak dvakrát, třikrát za život rostliny tady to provést, jo. Což mi nepřijde nějak závratný. A ještě sranda to, že oni normálně třeba zalejvají rostliny mlíkem. Já nevím, kolik stojí v Rusku mlíko. A normálně vemou litrovku mlíka a zalejou to mlíkem. Jo, to jsem taky koukal jak blázen. No nic, my se budeme držet tady toho, tohle stojí 12 korun. Nebo dvě cigarety. Tak. A hele, když jsme u těch hnojiv, tak jako další hnojivo mám připraveno. Tady se mi kvasí slepičince s normálním krskym hnojem. Jo? Takže to vám taky ukážu, na tom není nic, jak se to dělá, ale potom je to hrozně ošemetný, jak se to míchá a jak se to ředí. Jo? Ale zatím ještě to kvasí. A jako další hnojivo tady mám jíchu. V těchto čtyřech sudech mám prostě jenom jíchu. A proč ji nedělám ještě? Protože jsem si ji udělal na podzim. Jo? Normálně všichni teď na jaře lítají a schání kopřivy, ale ona na jaře, ona se to nezdá. Ale na jaře jsou i kopřivy chcípácky, je jich poměrně málo. To jsem se už ponaučil několik generací, na generaci několik sezon. Takže já, protože na podzim stejně není víceméně co dělat, takže si tu jíchu udělám na podzim, ale mám už ji na jaře, jo? Takže já, když tady to vorundám, tak mám tady krásnou prostě smaradlavou. No, sleduješ? Tohle je parádní jícha. Mám ji tady 3 sudy určitě a tady to je možná půlka, jo? A takže vám ukážu, jak se dělá. Fakt nic na tom není.